quest'Eagle. A start, druhý dostih cena občanské demokratické strany, čtvrtá kategorie, 2200 metrů, byl startován, z jedničky překází na špici Kokin s žokejem Janem Wernerem a udává poměrně svižné tempo, za ním se usazuje Limited Edition, tato mluvco odskakuje zhruba od vydelky, zbytek pole vede bojice Apas Roka a je tam také Lemien na třetí pozici, s jiným odstupem potom následuje na pátém místě Divokáty 30, za ní ještě Tekben, dvojice Ďábel a Enigma Desert a na posledním místě je to Lorie. Je to rychlé, viděli jsme, že teď po bloku výrazně vybočil Limited Edition v sedle s Adamem Florianem a absolvuje teď zcela mimo kontakt na vnější straně dráhy do stih. Mezitím kolem cíle probíhá pole zavedení Daltona, na druhém místě Koky, třetí Apas Roka Lemien, Banéru si drží, pátá Divoká Tigřice, favorit Lorient teď trošku v klinči mezi Tekbenem a Enigmou Desert. To kompaktní pole uzavírá Ďábel a na posledním místě Limited Edition ztrácí zhruba nějakých 7-8 délek. Koni mizí za stromořadím a vyběhnou za několik okamžiků na protijelou rovinu. Nakonec se tedy dnešní úvodní rovinový dostih odbývá v poměrně svižném tempu. Na protijelou rovinu vybíhá Dalton se zhruba dvoudélkovým záskokem zástupce stáje Gabriela Trachtová, ale už ho tam pronásleduje dvojice Kokin a Apas Roka, favorit Lorien, připraven Michalem Machem na čtvrté pozici a také druhý sled vedený Lemienem je blízko, Tekben se posouvá na šesté místo, za ním ještě Divoká Tigřice, Enigma, Desert a Ďábel, Limited Edition stále mimo kontakt. Koni nabíhají do posledního oblouku před cílovou rovinou a už se vedle Daltona na špici vyváží Apas Roka. Tříletá Ryska staje ze staré hradiště sedle s Jiřinou Andrésovou, je tedy v čele, ale je tam lítý boj o špici mezi Apas Rokou, Daltonem a také favorizovaným Lorienem. Tři koně zatáčí do cílové rovině, hlava na první pozici, za nimi je čtvrtý Kokin, zvenčí ještě Lemien, ale o vítězství teď bojí Lorien a Apas Roka. Apas Roka blíže bariéře, Lorien naopak zvenčí Michal Maxe a teď dostá se za Apas Roku a Lorien těsně vede. Lorien v tomto dostu vítězí, Lorien z Tesla Efeka z první, Apas Roka druhá, třetí Dalton, na čtvrté pozici Kokin, ta bojí stíhá ještě Lemien. Enigma, Desert, Ďábel, Tekben a v této chvíli také Limited Edition.